Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl fotbal netradičně a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Natáčíme dneska trochu netradičně, nejsem ve studiu, jsem doma, takže vracíme se zpátky, se to říká, ke kořenům. Veď kluku. Je to tak, je to tak. Takže klučino řekni, co budem probírat a, a tak. A ty je to pohodlný, to je dobrý. Budeme uh -huh. rozoberať v úvode trošku Real Madrid, trošku se tam ještě zamotáme okolo toho Carvajala, premostíme potom na nespokojného Škriniara a keďže máme repre tak veľa sa toho vo svete futbalu nejako neudialo, pozrieme sa na dvoch asi aktuálne najlepších manažérov a na ich budúcnosť, respektíve aj súčasnosť, takže Guardiola, Jurgen Klopp. No a potom na hiro máme nachystané opäť nejaké e, ďalšie témy, ktoré sú spojené s nejakými menšími udalosťami, s tým, že vlastne ten hák zotrval, už ten hák a nebudeme pchat na YouTube, takú pozornosť si nezaslouží. Pozrieme sa na situáciu v Saudské Arábii, pozrieme se na situáciu v Bayerně, Máme tu takú jednu dosť neslávnu a velmi takú udalosť, ktorá zasiahne veľa z nás, hlavně teda na, na Discorde, keďže Football manažera odložili, tak se na, na aj toto pozrieme, že čo sa vlastne udialo a aký to, má, aký to, má, dopad. A potom mám pripravené aj nejaké, aj nejaké hry, dal som si záležať, start bench cell bude pre Lukyho extrémne náročné. OK. <laughs> <laughs> takže, takže začínáme právě ještě tým Karvachalom, to byla jedna z tých dvoch velkých tém minulého podcastu, tak máme tu už nějaký update, teda že Danny Karvachal úspěšně absolvoval operáciu, očekává se teda, že se vrátí v druhé polovici roku 2025, to znamená v novej sezóně můžeme i takto nějak povedať. s tým, že Luke, my jsme rozoberali vlastně, že Sergio Ramos a Matip ako nějaké možné náhrady, tebe se celkom pozdával ten Joel Matip, že by to mohl být taký krok velmi nie a Real Madrid, ale že prostě dávalo by to zmysel. Každopádně medzičasom sa Matip rozhodol, že ukončí kariéru, takže Matip už tým pádom úplně vypadol z tej hry, no a zdá se, že vlastně Real Madrid nepůjde ani po Serchiovi Ramosovi, to se asi dalo, dalo očekávat. Nějaké buvárné špekulácie, ale naznačují, že by to nakonec mohl být, okrem teda Hakimiho a Trenta Alexandra Arnolda ako letné posily, takže by to mohl být v letě aj Pedro Poro, a samotný Pedro Poro se k tomu nějak vyjadřil, že mu ten záujem velmi lichotí, ale sústregi se na to tenhem a tak ďalej a tak ďalej a tak dělej. Takže to, to je jen taký nějaký update k situáci v Reále Madrid. Luky, jen je taková podotázka, že Pedro Poro, pravý back? dost velké meno pro Real Madrid, jo, alebo ne? Jo, jo, podle mě je, je, jednak je to jako velký jméno, uh... I podle mě už v tom fotbalovém světě jako samozřejmě nedá se to srovnávat s Karvachalem nebo s Hakimem, který už jsou tady delší dobu a, a Hakimi, vlastně oba dva mají jako velký jméno. Petroporu ne takový, ale podle mě si to jméno v Tottenhamu udělal velmi dobrý, hraje tam podle mě velmi dobře a zároveň i vypadá dobře, což v reálu se prostě počítá. Uh, takže se bude líp jako marketovat, líp se z něj dokáže udělat marketingově zajímavější hráč. Takže Pedro Pora je zajímavá možnost. Nemyslím si, že bude první, ale myslím si, že pokud by nevyšel Hakimi, tak přesměrou na Pedra Pora. Záleží, jak to Hakimi bude ze smlouvu v Paříži, jakou dají cenovku, jestli ho vůbec budou chtít pustit. A tak, nebo takhle, oni ho nebudou chtít pustit určitě, ale jestli si Hakimi jako o, zatlačí na ten odchod a nebo jestli na to nebude úplně tolik tlačit. No. Takže asi to záleží a myslím si, že pokud by Hakimi právě nevyšel, tak by dával smysl ten Pedro Poro. Ale bavíme mě se mě už Mně se páči, jako vždycky zabudáš na toho Trenta. <laughs> Právě fanoušikově. A, a jo, Liverpool. vlastně, no, To je pravda. To <laughs> Zase, no keď som práve čítal také diskusie, samozrejme opäť, to je malá vzorka fanoušikov, možno taká nepanuje nálada medzi všetkými fanoušikmi Liverpoolu, to nějak mm. nevím zhodnotit, tak veľa fanoušikov Liverpoolu, ako keby očakávalo, minimálně tí, ktorí se vyjadrujú v, na tých rôznych fórach, do atletik a podobne, tak očakávajú práve letný odchod Trenta Alexandra Arnolda, samozrejme kde inde jako do Realu Madrid. Neviem no, ako jasne. to vidia naši poslucháči, či to vnímajú rovnako a aký z toho majú pocit. Každopádne ono se to nezdá, ale máme už október a o necelý mesiac a pol už môžu prebiehať oficiálne rokovania medzi Trentom a Realom Madrid s tým, že vlastně, keď sa prenesieme taky trošku mo most práve k Škriňarovi, tak práve v takomto nejakom čase sme robili podcast, kde jsme rozhovorili Škriňarovú budúcnosť a právě tam bolo vyjadrenie Bepeho Marotu, který povedal, že no, že chceme podpísať kontrakt so Škriňarom, ale už tam bylo prvé ale, že sú tu nejaké týmy, ktoré lobujú a podobně. A toto práve môže byť už aj pomaličký prípad Realu Madrid a Trenta Alexandra Arnolda. Samozrejme, ja tu nechcem niekoho teraz strašiť alebo vytvárať nejaké oficiálne break alebo vytvára nejaké breaking news to určite nie, ale vravím, že ono už tam nějaká také drobné výmeny, agent Real Madrid už pomaličky môžu byť a ten Real Madrid už môže být trošku v hlave Trenta Alexandra Arnolda. Takže hmm. fakt sa to nezdá, ale mesiac a pol je velmi krátká krátka doba a už to bude môcť být také, že oficiálne. No uvidíme. Jinak, je to, je to máme sorry, to z... jenom toto skáču, ale je to dva hmm. půl měsíce, ne měsíc a půl. Máš, máš oh, půl ok... jo, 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 polovice oktobra. sorry, já už jsem jo, byl v novembri, sorry. Takže, takže to, ale ale jinak souhlasím, já jsem na Trenta úplně zapomněl a to vlastně znamená, že vlastně ani nevím, jestli první volba by byl Hakimi nebo Trend, že Trend je marketingově zajímavější. Hakimi je zase odkovaný z Reálu, pokud se nepletu. Jo, minimálně tam hrál docela dlouhou část a uh, jako v, v a tak. A, a, v tom případě teda Pedro por je určitě až třetí možnost, tam jako není o tom ani žádná diskuze. To je, to je jako jistý, že, že, jak trend, tak Hakimi budou v nějakém tom žebříčku před, před, Pedrem Porem. No. A máme tu ešte od Luckyho Bela, fanuši Karazanu, takú asi trošku bulvárnejšiu správu, to nie je nič potvrdené, iba špekulácia, ale údajně chce Trent Alexander-Arnold od Liverpoolu 300 tisíc týždenne, to je čiastka na úrovni rýchly prepočet, ak sa nemýlim, 15 miliónov. Mm. Myslím, že to je 15, ak sa teda nemýlim. Mm. Luky, adekvátny peniaz vzhledem na Trenta Arnolda, treba povedať, že formu má fakt vynikajúcu. A aha, a ešte by aha. som dodal takú myšlienku, že fakt mu sedí aj ten, uh, ten herný štýl toho arného slota, ja. že už tam nejako neuteká smerom dopredu, viac je na lopte a aj ten pressing je taký menej intenzívny, to znamená, že aj ten trend neprepadáva až tak dozadu. Uh -huh. Tak čo uh -huh. na to vravíš, že 300 tisíc pre trenta, vravím, bulvárna správa, ale adekvátne a je to, uh -huh. nieže v možnostech, ale v politike Liverpoolu, že dať mu to 300 tisíc uh -huh. predsa len pre krajného beka, akože celkom raketa. Jo, jako furt by měl míňa ale To je pravda. <laughs> a, ale na druhou stranu, jako takhle, první a největší problém toho je, že Liverpool se vůbec do téhle situace dostal. To je absolutní fail od managementu Liverpoolu, ale že extrémní. Hráče v takhle dobrým věku, v takhle dobré formě nechat ty zroční smlouvu vstoupit do sezóny je absolutní sebevražda a vím, že se nejí můžou vymluvat na to, že klub končil, ty musíš vyřešit smlouvy se svýma klíčovýma hráčema. To je jako, přesto prostě nejde vlád. Takže je to, to jako, on za mě, i když neodejde zdarma, tak už teď je to obrovský fail, protože oni ho buď, to už jsem říkal v nějakém podcastu, že oni ho buď přeplatí, anebo odejde zdarma. Tak, je takhle, 300 když to 000 brát, preplatěně? Takhle, když to budeme právě brát z pozice Trenta zasloužený peníze, Prostě dlouhodobě hraje v Liverpoolu dobře, jasně měl tam nějaký výkyvy, ale obecně od té doby, co co začal hrát v Liverpoolu, hraje velmi dobře, je tam jako jeden z nejdéle sloužících hráčů, pravděpodobně to bude i budoucí kapitán, pokud by zůstal. A je to už teď tak trošku jako ne úplně, ale má naběhnuto, na, aby byl prostě ikona toho Liverpoolu, kdyby tam zůstal. Mm -hmm. Na druhou stranu, 3 kila pro krajního beka je extrém. A ty tím prostě spustíš, že teď to dává smysl, protože ten je brutálně produktivní. Když takhle dokáže být produktivní dalších 5-8 let, tak to bude v pohodě. Otázka je, jestli... Víš co, ono mu to teďka funguje pod slotem. Samozřejmě neříkám, že slot bude odcházet, jo, to vůbec. Ale víš co, když tam bude tak dlouho jako klop, tak vlastně s tím třeba nebude problém, jo. Protože on mu našel tu pozici, tam mu funguje perfektně. Ale kdyby to měl být v tom klopovou systému, tak tam bych mu ty třiklá nedal prostě. Je to za mě hrozně moc. Mm -hmm. jako, byl, byl pořád velmi dobrý, ale nahraditelný. Zatímco tady u toho slota je ta jeho role mnohem důležitější. A prostě tímhle to Liverpool úplně podělal. No. Mm -hmm. no, dal bych mu to, nedal bych mu to... Pff. Ty vole, jako asi spíš ono asi spíš jo, nebo takhle, dal bych mu to radši, než aby odešel zdarma, no. Což ale znamená, že když mu dají ten plát, tak on už tam dost pravděpodobně dohraje kariéru a nebo dohraje ten prime určitě. Protože to už opak nikdo přeplácet nebude, chápeš. On dostane pětiletou smlouvu a v 28 nebo v 29 ho splatem 3 kg nikdo brát nebude už. No samozrejme, to by museli byť nejaké poľahčujúce okolnosti, že výstupná klauzula, alebo že by ho Liverpool je. chcel predať, že má už... A to sú také ťažko predvídateľné veci. Každopádne, keď sa pozrieme na platy Liverpoolu, tak aktuálne najlepšie zarábajúcim hráčom je samozrejme Mo Salah. Ten má nejakých 350 tisíc. Potom je tam práve Trent Alexander-Arnold, uh, sorry, Virgil van Dijk, ktorý tam má nějakých, no. ak sa nemýlím, rýchlo to musím teraz nájsť. Trend, Alexander-Arnold, Liverpool, sorry za zdržanie. Aktuálne ale má teda, Fandijk má 220 tisíc a Trend má aktuálně 180 tisíc. To sú traja najlepšie platení hráči ale len dodám, yeah. že či už Salah alebo Fandijk aj Trend, Alexander-Arnold traja najlepšie platení hráči a traja taký, že najlepší hráči, lebo najväčšie ikony všetkým trom hráčom končia v lete kontrakty a zatiaľ žiadny podpis mluví, alebo niečo, čo by bolo veľmi blízko. Samozrejme, môže to ešte vystreliť, môže to vystreliť v priebehu týždňa len tak z ničoho nič, že nový kontrakt, ale zatiaľ nič nenasvedčuje alebo žiadne správy nie sú také, že by Fabricio nejako hypoval, že here we go soon s podpisom kontraktu alebo tak. Čiže Liverpool uh -huh, uh -huh. som povedal dosť prekérna situácia a vidíme, že aj ten Mo Salah niekedy ho už tak trošku možno odpisujeme, alebo hovoríme, že už to nebude jeho sezóna, ale vidíme opäť, aký mal, aký mal štart. Takže aj toto bude celkom zaujímavá otázka, že koľko dať tomu Salahovi, či ho predať, nepredať, koľko mu dať zaplatiť, aký mu dať dlhý kontrakt. Toto no může môže tak práve niečo. pretože mu končí slova, že on buď odejde zdarma, nebo podepíše novou. Prodať no je podľa ako... mimo úplne, to sa nestane. To, jo, to, to, je pravda, ale akože ono to môže byť štýlom, že Stále asi těžko podpíše jednoročný kontrakt. Bude chce dvoročný kontrakt, dajme mm. tomu, jakip trošku polavý vo svých finančních podmínkách, tak kolku si ho 300 tisíc a to je Dáš ano, mu proč 300 tisíc? měl polevovat? No, to je za další. Jako, on je furt nejlepší hráč Liverpoolu, on je furt jeden z nejlepších hráčů Premier League. Jakože proč by si řekl? Jo, tak mám brutální sezonu, tak já si snížím plat. Mm -hmm. Víš, jakože to není o tom, že by se mu nedařilo, víš, nebo něco, ale on má fantastickou sezónu jako teďka. 10 zápasů, Že... 6 plus 5. No, už jako by. To tota tak za rok. No, za dva. Takže Za rok a půl, no pohodný. Víš, takže jako. On, samozřejmě záleží, jak na tom bude salah na konci sezóny, ale minimálně jako teďka. Nic se nasvědčuje tomu, proč by si měl vlastně jako snižovat plat. Takže, takže to bude zajímavý, no. Van Dijk, to stejný, jakože ten potom, proč by měl dolů, jako, měl taky platově jako nahoru minimálně Van Nebo úplně minimálně na stejno, ale jako když dáš Trentovi 300, tak Van Dijk nebude chtít 220. no. <laughs> je to... Ale je tam už ten je... prostě problém, že už ten vek tam je. V má aktuálně 32, Van Dijk má k dnešnému dňu 33. Víš, chceš si zavázat 35 alebo 34 ročného Salaha na 300 tisíc? To je otázka. Možná bude je pálit dál ale to je otázka. To je, to je právě to je ten to spor, který máš. Nej, největší problém toho celého je, že oni ho ani nemůžou prodat. Víš, jakože, no, no nie. No nie. že on buď ti odejde zdarma, že ti odejde brutální hráč, který ho jako nenahradíš nikým zdarma, a nebo ho možná přeplatíš. Že budeš riskovat, že, že příští rok už mu tolik nepůjde a budeš mít hráče s platem 300 pade a. No, je to, je to fakt jako prekérní, prekérní situace, no. Jako nechtěl bych to řešit, být v kůži jako Liverpool. Jako, je takhle. U toho Salaha bych je nekritizoval vedení Liverpoolu, protože je to, má fakt obrovský plat, má brutálně vyšší plat než všichni ostatní. Přišel nový trenér, takže u toho Salaha vlastně chápu, že s tou smlouvou čekají. ve finále to může jako se ukázat jako špatný tak, ale Salach je jediný případ z těchto tří, kde bych je nekritizoval. Nebo aspoň z mého pohledu, teda. Že Prostě mm -hmm. fa fakt má obrovský plat, brutálně vyšší než všichni ostatní. A, a, a ten věk, nové trenér, je tam spoustu jako takových proměných, kde se může stát spoustu věcí. Takže u Salah to je jediný případ, kde bych je ne nekritizoval. Trend je absolutní fail, jakože v, no, v momentě, kdy on je v tomhle věku, tak ty ho musíš podepsat pod jakýkoliv trenéra, protože ho vždycky můžeš prodat. I kdyby se mu nedařilo, tak kdyby ho teďka měli podepsanýho a nešlo mu to, tak ho stejně po sezóně můžou prodat. Jo, takže to, že trend není podepsaný, je úplně brutální fail a za mě je to fail i s Van Dijkem. Já neříkám, že měl dostat čtyřletou smlouvu, ale minimálně tu dvouroční jako měl určitě dostat. Mm. Jo? Takže, takže to je jako ze strany Liverpoolu jako, jako fuck off. No. A teďka, Teďka jako s jakýma platama ty hráči dokážou podepsat, no, to je, to je taky jako velký otázka. Kdyby si si mal, mal vybrat uh, dvoch hráčů, alebo že, kikni jedného, Salah, Fandak, Arnold, kterého nepodpíšeš? <laughs> Píči, no. <laughs> A to je anketa i pro Discord komunitu. Můžete, dať můžete podpísať každého s nějakými úplne že najvýhodnejšími kontraktmi pre vás. Je úplně jedno, že na koľko nerozeberáme na koľko, ale prostě kontrakt. Takhle, takže, pre... takže takže tak, že Salah by mohl podepsat roční smlouvu, jo? Prostě hoci jakým spôsobom, že prostě ideálny kontrakt, ale môžeš podpísať iba dvoch z troch. Okay, ale s ideálnymi podmienkami preť. Mm -hmm. Salah, tak jako pokud se bavíme, že Salahovi dáme roční kontrakt, tak on by byl první, který ho bych podepsal. No asi Salah trend, no. Pokud to má být tak Řekl by si no. fan tak jako takhle. Trenta musíš podepsat vzhledem k věku, protože ho můžeš vždycky do budoucna speněžit. Uh, Salaha, pokud se bavíme o roční smlouvě, což je podle mě ale nereální prostě. Jakože Salah ti píše roční smlouvu. Podle mě je to jako prostě nereálný. Jakože, kdyby se bavili o tom, že by podepsal roční smlouvu, tak, tak, určitě Salah trend. Salah kvůli tomu, že je absolutně nepostradatelný a nejlepší hráč týmu, trend kvůli věku a můžeš ho do budoucna speněžit. A Fandajka prostě by řekl, je samozřejmě ho prodávat. Úplný nesmysl, jo. Ale jestli si mám vybrat mezi Salahem, který je nejlepší hráč týmu, a mezi trendem, který ho můžu speněžit, tak bohužel ten černý Petr vyjde na Fandajka, no. A u mě aspoň teda. Ale kdyby to byla dvou, dvouroční smlouva, tak bych pustil Salaha. Nebo kdyby to bylo z těch realistických podmínek, víš? Mm -hmm. Že dvouroční pozerá, smlouva pozerá. jak pro Fandajka, tak pro Salaha, pro oba dva dvouroční smlouva a pro Trenta pětileta, tak uh, za prostě nějakých rozumných podmínek, třeba se stejným platem, co mají, tak bych si nechal Trenta s, s Fandajkem, no? protože furt přece jenom ten Salah má o hrozně moc vyšší plat a roční kontrakt by s ním jednoznačně risknul, dvou lety už bych neriskoval. No. Mm -hmm. mm -hmm. To si dává zmysel, pozrám na Discord komunitu a těž většinou lidé uh, píšou, píšu, že asi by teda se sa zbavili uh, Salaha s tím, že vlastně mm -hmm. uvádzají tu většinou teda vek plus to, že je vlastně nahraditelný nějakým způsobem, kdežto to teda většina hovoří, že... A tak je, když se pozeme na tu ofenzívu, tak je zase nahraditelný. Tak samozřejmě ti zdarma, tak to je celkom zlé, ale vždycky věš koupit nějakého hráče, který je prostě gólový. Jo, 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 a jako takhle, každý hráč je nahraditelný, jo. Jako každý prostě. Víš co, Barca se zpamatovala s odchodu Messiho, Real s odchodu Ronalda, tak jako kdo je víc nahraditelný než oni dva? Nikdo. Takže každý je vlastně nějakým způsobem nahraditelný ale, ale určitě by to jako bolelo, no. A určitě by to bylo lepší, kdyby za toho stalha dostali z toho Saudské Arábie, co samozřejmě teraz Kamo, je téma. oni mohli, do, oni mohli dostat 180, že jo? No. Na ale z okolí by si přišel? To je no, právě no, to, takhle, už no, nevíš no, přesně, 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 přesně. Jakože já bych ho tehdy taky neprodal prostě. No i když ty, mm. to za tu cenu, ale no nevím. Nevím, já už nevím. No. Asi bych byl jako na vážkách, ale, ale zpětně je dobře, že ho neprodali, protože jako daří se mu jako hraje skvěle, že jo? A hraje doteď skvěle prostě. A je brutálně produktivní. To je asi to, to hlavné, že ta produktivita no, u Salaha prostě je rozhodující už nevím kolko rokov, protože byly to období, kdy se Salah prostě kritizoval, někdy i mm. zaslouženě. Pamatáme si na ten minuloroč, na minulosezónní návrat po po tom africkom pohári, kde se vlastně on aj tak zranil, že to prostě už nebylo ideálne, ale vidíme nová sezóna a prostě opět 6 plus 5 a prostě ty Ačka, ty góly prostě zbírá jako málo kto, alebo jako nikto jiný. Čiže trošku taký zastávka při Liverpoole. No a pojďme se už teda pozrieť na e, tentokrát slovenského zástupcu, kde se vlastně během tejto nudné repre-pauzy vyskytla správa, že teda Milan Škriňar potvrdil, že teda nie je spokojný s jeho aktuálnou situáciou v PSG. To je niečo, čo sa asi dalo očakávať skrz jednak Vilena Pača, je tam Beraldo, je tam Marquinhos, bude sa, vlac, bude sa vraciať Lucas Hernández, čiže tá pozícia v týmu logicky už pred sezónou nebola silná a nič nenasvědčuje tomu, aby sa nejako to malo vůbec zlepšit. dom na minuta Škrinjara aktuálně teda odohral iba 111 minut v dvoch zápasoch League 1. Mal tam jeden zápas 90 minut a potom tam mal právě těch zvyšných 21, kdy naskakoval iba z lavičky za rozhodnutého stavu. Uh, Lucky, dalo se nějako očekávat, že škriňa toho asi neodohrá veľa v této sezóně. Uh, ako no. som už povedal, Pačo, Marquinho, Sberaldo, všetci sú pred nimi v hierarchii stopérov. Aktuálně se hovorí najmä o záujme Juventusu, ale údajně sú v hre aj iné týmy. Tak ako by sa ti pozdával Škriňar a Juventus čisto z toho hľadiska, že sa v Juventuse vlastne zranil Bremer ako stoper číslo jedna. Aktuálně aktuálne tam je teda, dá sa povedať, trojica Gaty a naskakuje tam teda Kalulu a Danilo. To sú vlastne traja stopéry s tým, že Juventus uh -huh. vlastne hrá ešte klasika Liga majstrov séria. Takže Gaty, Kalulu, Danilo jsou aktuálně trojica stopérov Juventusu. A ten Bremer je náhodně dlouho. celko, A celko, celá sezóna. Tak to se stalo někdy teď, ne? Nebo... Jo, to se stalo vlastně v čase, kdy jsme nahrávali vlastně posledný podcast, myslím, že on se zranil okay. ten večer, alebo nějak takto. OK, OK, OK. Tak to jsem vůbec nezaregistroval, nic se zranil, se divím, no. Ale každopádně, mm. no, tak to je jakoby, jako ten prostor pro Škřiny tam je jednoznačně, že jo, to jako tam byl, bylo jednoznačně v základu okamžitě, tam asi není moc o čem. O, jako to, že ta jeho pozice není dobrá, to už jsme říkali před sezónou, to jako není žádný překvapení, to bylo prakticky jasný. Tam, a ještě jsme říkali, že když už nějaká, nějaká část sezóny bude lepší nebo že bude dostávat víc minut, tak to bude ta první polovina sezóny, že v druhé polovině sezóny už nebude dostávat vůbec šance protože se vrací po minimálně ten Lukas a myslím, že ještě někdo. Je tam ještě Kim ale tak tam už pro mě těž, to zase není nějaká konkurence už prostě, ale chápeš. Vlastně se Lukas Hernandez, no. No, no, no. A, takže, takže tam, tam, je to asi jako hotovo, počítám s tím odchodem a podle mě Juventus by byl fajn možnost, asi jako v Interu by to toho nebyli, ale je to Itálie, tam takhle ty hráči prostě chodí často, i to, to známe prostě. Takže mně by se, mě by se v Juventusu líbil, měl by tam prakticky jasný místo v základu, mě by to dávalo jako úplný smysl. No. No, takže určitě by to v Juventuse prostě dávalo smysl pro Škriňára, to je jasné. Otázka z nich, že ako se on vysporiada s tím s kritikou a s tím hejtom, protože to je prostě, jedna z tém, která se okamžitě začala riešiť na, na internetu, hněle mezi slovenskými fanoušikmi, protože on je reálně jeden z těch nejlepších hráčů toho uh -huh. Interu, tej doby, kdy tam on bol a teraz zrazu OK s nějakou zastávkou by šel do Juventusu ale len si na toho Lukaku. ten tiež mal nějakou zastávku, návrat, nevím čo, Chelsea, blá, bla blá a potom, keď jednal s Juventusom, že aký tam bol hej na něho, já vím, ale já si myslím, že tohle je jiná situace. Prostě Lukaku jednal s Juventusem v momentě, kdy byl sice na hostování, ale hráč Interu a měl už prakticky domluvený přestup do Interu. Proto podle mě tam byl takový brutální hejt na něj. Si myslím, ty si já, myslíš, ne? že Škíně by mě hejtovali? Byl to určitě, s kapitánou. Ne, určitě, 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 jo, určitě taky. Taky oni něho hejtovali už to, že šel do Paříže, takže jako. Takže jako asi tak, ale určitě by tam, nemyslím si, že by ten hej byl tak dramatický jako u Luka, protože ta situace je jiná. Otázka je, jestli se na to podívají zase takhle konstruktivně, nebo si řeknou jenom, no oh, prostě hrál u nás. To je samozřejmě mm. možný. A hit by tam určitě byl, ale takovýchhle přestupuje prostě spoustu tam, víš co, vem si Hakana, který šel prostě zdarma, že do toho Interu. Víš, že prostě neprodloužil pásy a šel do Interu zdarma. To je podle mě jako situace, která je fakt na brutální hej. Když ti hráč odejde zdarma a odejde přímo k rivalovi. Tady to je takový, že Krinka prostě nechce jenom do, do Juve, ale je to takový, že Juve má o něj zájem, Vitali to zná, Vitali mu to šlo, tak dává smysl, aby tam šel, jakože nemyslím, že, že Juve to by byl jeho vysněný klub. No ono to reálně může být aj tak, že vlastně že aké reálně má možnosti. Fabricio nějak nekonkretizoval, yes. že aké jsou další možnosti, okrem Juventusu. Ale ono to klidně může být tak, že to může být Juventus na hostování, ako nějaká mm. možnost. A potom druhá možnost bude tá letná možnost Saudské Arábie, kterou už odmietol. A teraz si představ, že máš Saudskú Ará pre... Arábiu, yes. alebo Juventus. A čo potom? Mm, yes. Že buď budeš seget v PSG... Rozhodne sa pre Saudskou Arábiu, Slováci ťa budú totálne hejtovať, lebo jdeš do, do Saudské Arábie za peniazmi, alebo pôjdeš hmm. do Juventusu, čo tiež dajme tomu, že talianský fanoušikové a čas aj slovenských fanúšikov zase ťa bude kritizovať, že jdeš z, ako bývalý tak... kapitán, kapitánov. Že nevyhovieš aj tak tým ľuďom, že či ne, pôjdeš do Saudskej, alebo pôjdeš to... do Juventusu. No, a tak kdyby skámo poslouchal lidi, tak, ne, tak ani ty netočíš videa, chápeš? To já bych nedělal tyhle podcasty, že tam furt má někdo s něčím problém. A čo by říš, ale, si to dobil lidi... v jeho Juventus alebo Saudská Arábia? Juve, jo, jednoznačně. <laughs> Určitě Juve. Tak jakože, současný Juve, podle mě, má mega potenciál na to udělat fakt úspěch. Doci Saudské Arábie může jít vždycky. A mě, mě to Juve dává úplně smysl. Mhm. Mm a za, za, mě ten tým fakt má jako potenciál i trenér, za mě mají potenciál bojovat v následujících letech a jednak letos, ale obecně i v následujících letech prostě o titul, no. Že to že, ví, že do AC bych třeba nešel. Ale prostě do hmm. Juve, Inter, Neapol, to za mě dává smysl. A jako by si zpětně ohodnotil rozhodnutí jíst do péže? No zpětně je to úplný flop, že jo? Ze strany Škriňára. Úplně, jakože to je... Kamu, kdyby se jeho teďka zeptal, jestli to může vrátit, okamžitě by vrátil ten čas zpátky, okamžitě. To je to, to a dobrý, on v nějaký určitě bude rozhovor a zeptaj se, on řekne, že ne, ale prostě on nemůže říct ani, že ano. Ale kdyby se zeptal off kamera, normálně by ti mohl odpovědět upřímně, tak jsem naprosto přesvědčený, že ti musí říct, že to zpětně lituje. Protože on byl teď tehdy jako, jednou z ikon prostě Interu, byl tam kapitán a kde by tam tehdy zůstal, tak ho totálně milujou, že jo? Ale kámo, víš, jak tomu, to, to, prostě nemůžeš odat, no, on tehdy šel ve, víš co, chceš mu vyčítat za to, že šel do Paříže hrát s Messiem, Neymarem a Bapem? Nakonec víš? halibo s Bapem? No, jako nakonec jo, ale jako, že chápeš, v době, kdy to podepisoval. Chceš mu jako tohle vyčítat? Jenom blázen by mu to prostě vyčítal, tohle. Za, za, za mě ten krok byl dobrý, to, že nevyšel, je, je jako druhá věc, ale za mě těžko jako můžeme kritizovat to, že, že šel do Paříže, že chtěl se posunout na úroveň výš. Kámo, nikdo ani nečekal, že Inter jako se tak vlastně i zlep, paradoxně od jeho odchodu se prostě Inter zlepšil, jo. Že to nemyslím, <laughs> že je ním, jo. Ale víš, dostali se do tý, do, do toho finále, což už tu, v tu dobu měl podepsanou smlouvu jinde že jo, Mhm. Mm takže jo? víš, takže jako chceš mu to vyčítat, těžko, těžko, kámo. Já toto to, to, to bych mu určitě nevyčítal, ale určitě to zpětně byla chyba, no. mm. To je jasné, no. A možná i ten ťah, že vlastně on to podpísal z že až potom přišel právě Luis že toto možná nebylo těž časné rozhodnutí. Taky, a... taky. No. Hej, že vlastně on podpisoval pod úplně za iných podmienok, však to zpětně určite ľutuje aj Ugarte a neviem, další ďalší futbalisti to podpísali a potom zrazu zjistí, yeah. že príde Enrique a zrejme taká ta moja nádej, že ty posily konzultovali s Enriquem, tam asi nebola Ale... to, to vôbec nie, to prostě bylo Ale... nakúpenie hráčov a potom dopasovali manažéra a zrazu zistili, že ty vole Ugarte asi nie je ten buskec, Škýnger možno hmm. tiež nesedí jako úplne mu... Může... Ugarte byl úplně crazy, jakože Vem si, že škriňára ji ještě podepsali půl roku předtím, jo? takže to je ještě v pohodě. Ale vem mm -hmm. si, že Ugarteho prostě podepsal ve týden a potom, a potom podepsali Endrico. To je jako úplně šílený. A ještě Škryňár byl zdarma, víš, takže oni, když ho teďka prodají za 30 milionů, tak se na něm vydělají. Mm -hmm. víš? Takže jako tam, škri... ze strany Paříže Škryňár nemůže být špatný přestup nikdy. To že, to, že se nepovedl, je jako fakt, ale vydělají na něm končí jako v profitu. Takže on jako nemůžou říct, že ty tak to byl úplně že špatný test, to jsme neměli dělat. Podle mě by ho udělali i zpětně. Mm. By ho podepsali zdarma a teď ho prostě prodají, no, to se prostě stane někdy. No jasné, tak jakože že vždycky nějaký prestup prostě nevíde a mm -hmm. někdo flopně, že my bychom o tom vedeli rozprávat jako Fanošky a Manchester United, <laughs> <laughs> ale ale dozo Manchester United, tam ještě budeme ďalší podcast určitě rozoberať další uh, zaváhanie proti Brentfordu. <laughs> ale snad ne, ale... Jej. Predpokladám, no každopádne posuneme sa teda od skriňera a od Liverpoolu, od Liverpoolu ďalej. Inak čakal som nějaké viac na, tu, na toho Trenda, že sa někdo viacej zapojí, protože máme tu aj Sigiho fanočkeva Liverpoolu a práve on se nejako nezapojil do tej debaty, že či teda Trend Virgil mm. alebo Salah, to je taká menšia výzva. A vy sa k tomu vědříte v komentároch pod podcastom. No ale pojďme už na Anglicko a na, na to, že sa hľadá manažer pre anglickú reprezentáciu. Aha. vlastně Lee Carsley, který tam je teda jako interim manager a jako stále manažer reprezentácie do 21 rokov. To dá se povedat, že odměta, můžeme povedať. On vlastně povedal vlastně po zápase s Fínskom, který sa odohral teda v nedělu, že myslím si, že táto práca si zaslouží svetového trénera, ktorý vyhral trofeje. Já ja som stále iba na cestě k tomu, aby som sa tým manažérom stal, ale aktuálně ním nie som. Takže on kvázi dá se podat, odmietol tu pozíciu manažera anglické no. anglické reprezentácie. Tak bych to neřekl, já si spíš myslím, že on si uvědomuje, že ji nemá šanci dostat. I že jako v životě by ji neodmítl, kdyby dostal nabídku. Myslíš, že by oni neodmítl, lebo oni Sem tam mali také okno, mali tam také okno dvojtýžňové, kdy se ty manažery jako keby mohli hlásit a jako si dávat žádosti stát se hmm. manažerem Anglicka a on si to nepodal. A to byl jako manažer 20 jednotky s tím, že hmm. věděl, že Southgate týmto způsobem uspel, že to byla nějaká hierarchia. Čiže pro mě on mal ja. nějakou šancu, a keď prehra s Gréckom myslím, to byla tvrdá rana. Myslíš, že hmm. ne? Já si myslím, že ne, že Southgate prostě byla nějaká varianta, ale že on okamžitě, co by podepsal, tak by dostal brutální hejt. Víš, hmm. jakože on prostě podle mě moc dobře ví, že Anglie momentálně, nebo anglický fanoušci chtějí velký jméno. A potom on podle mě to dělá chytře, protože pokud Anglie teďka podepíše velký jméno, který neuspěje, tak potom bude šance se vrátit třeba k někomu, do které je tu 21. Nebo k někomu domácímu, víš? Ale teďka už někdo domácí byl, vlastně jako předtím nešel, nešel trenovat Anglii, tak jako nebyl nějak úspěšný Southgate. Víš, a oni podle mě už by anglický fanoušci teďka neakceptovali někoho podobného. Prostě druhý osouzky to tam nikdo nechce. No to možno nechce fotbalová verejnost, ale nepřijde ti, že o to hrozně málo ten kárslý boj aspoň tými vyjadreniami, protože já ja osobně, jakože být manažerom anglické reprezentácie je prostě uh -huh. na 95% samovražda, ale je velká šance, že tě prostě média tě prostě zjedí a fanoušky tě zjedí keď neúspěješ, mm -hmm. to je prostě fakt, to je fakt futbalová samovražda a ty s veľkou pravděpodobností aj neúspeješ, pretože kdo úspěl za posledných 100 rokov, možno jeden manažer, ale je to mm -hmm. niečo čo prostě musíš risknout, že to je tých 5%, šance je malá, ale ty môžeš jít do fotbalové historie a podle mě ne, jakože Carsley mal tu šancu, ale prostě ju nevyužil aj skrz ty vyjadrenia. Neviem, ako podľa mňa je to premerhaná príležitosť, protože pretože manažovať Anglicko je prostě velká vec a on to nechytil podľa mňa za si. Tak moc ustupuje tomu, hrá sa, že nie, nechce a pritom tom mm. prehral iba raz s Gréckom. OK, zahambujúco, ale prehral s Gréckom, mohol tato to snažiť nejako, by som podal viac zaobaliť. Skúšali sme nové veci, však dál tam prostě Rajsa, foulena, Saku, Palmera, a prostě ty nejlepší hráči úplně tak jako fanučky a možno aj chceli kedysi, mohou to nějakou uhrať na to, že skúsil som prehrali jsme, blá, blá, blá. Nevím, jakože za mě... Mňa... Moja osobnost mi hovorí, že to prostě pokašl a že to je fakt nevyužitá příležitost, kterou možno raz bude lítovat. Ako každá osoba je nějaká iná. Hmm, každý se pozera na svět nějakou jinak, ale podle mě jeho šanca nebyla úplně nulová, stať se manažerom Anglicka, ale po tých vyjadřeních je to jasné, že už je nulová. Jo, jo, jo. Bo no, asi zobral? Luky, vlastně ty, ty by si zobral prácu, prostě si má na 20 jednotky, máš šancu uh -huh. trénovať anglicko. Je to fakt samovražda, to každý vie. Uh -huh. Zjedia uh -huh. a média, fanúšikovia, nie Si kritizovaný, uh -huh. Niekedy za to ani možno nemôžeš, ale máš uh -huh. tam tých 5%. Ideš do toho alebo nie? A možno tvoja nie, futbolová nevz... reputácia bude navždy zničená, ako u Southgatea ten, bude mať čo robit, aby svou nějakou reputáciu nějako napravil, protože jeho kredit, no, nie je velmi velký. Aha. A i napriek k tomu, to to že dosiahol velký... Nějaká... No. mě těž. Ani, já bych na tím ani nepřemýšlel, okamžitě, jo. Prostě, jako, ty s tím talentem, který v tom týmu je, tak by bylo naprostý šílenství to neskusit. No, jestli to, to myslím. Jako Takže, že, jako já bych na tímhle, to, jako víš co, neuhnul bych od výzvy, víš, jakože, jako já obecně nechci trénovat, jo, a nikdy. Takže, nebo já jsem měl před pár lety, jakoby, takovou tu ambici, že, bude, že bych trénoval, že by to bylo krutý, ale já teď vím, že bych trénovat, jako vůbec, jako nechtěl, nikdy, Protože, ale to je, to je, jakože zase úplně, úplně jiný, jiný, příběh, jo, ale, a v repre to tolik neplatí, jo, ale prostě trénovat třeba klub musí být hrozný, kamo, nemá žádný život ty nemáš žádné mm -hmm. co mě, životy, ty furt žiješ jenom, jenom tím fotbalem a když jsi ještě hráč, tak máš taky jako málo času, zvážíš když hraješ, víš, že Liga mistrů hraješ každý tři dny prostě, tak máš taky málo času, ale jako trenér ho máš ještě brutálně mít. Protože víš, jako, jako hráčovi ti skončí trénink a jdeš domů. A máš pohodu, víš. Trenér, kámo, nikdy nemá prostě pohodu. No. To je jako, že podle mě to mega, nevděčný, mega nevděčná pozice, být trenér ve fotbale. Nebo i Gate, a už je jedno. Jako. Takže, takže tak. Mm -hmm. a každopádně, jak teda vyhodíme teda Carsleyho, který to teda zjavně nechce, tak napadne ti nějaké jméno v souvislosti s anglickou, že o koho by se možno mali pokusit, mm -hmm. alebo kdo by ti tam pasoval. Kudně nějak úplně, že je science fiction. Jo, jo, tak já mám jako Guardiola, Tuchel, jsou podle mě možnosti, které se i budou hodně aktivně řešit a potom takový science fiction, mám tam furt vzádu toho Mourinho, Protože mm. on dostal už v minulosti dvakrát nabídku na to, aby trénoval anglickou repre. Teď, myslím si, že by teď dostal tu nabídku, tak už ji přijme. Že už si sám uvědomuje, v jaký jako je fázi. A že teď už by tu nabídku přijmul. A, a to bych jako si... To, to, by byl asi jako dream, kdyby je trénoval Mourinho, no. To, jemu bych to hrozně přál, no. Že mm. si vím, že kdyby Mourinho tam přišel a vyhrál s nima Eura nebo mistrství světa. No zpátky Bůh, kámo. To je asi, kámo, no. jakože spojení Mourinho a Anglie, ty vole, tak bych jim podle fandil více. I kdyby byly více v portugalském, tak bych fandil více jen. Jenom kvůli Mourinhovi prostě. No jasné, tak to mám úplně nárovnako, ale vzpomenul si tam právě Pepa Guardiolu, to byl taky můj mm. mostík právě na tuto tému, když. Z... prebehneme práve k tomu, že vlastne zo City odišiel Čiky, športový riaditeľ. Mm -hmm. jinak Inak to je niečo, čo sa nejako vo futbalových kruhoch alebo v, tak interní zamestnanci alebo ľudia pracujúci okolo Manchester City nejako očakávali. On už popravde chcel odísť, keď mal 55 rokov, ale nakonec teda bol tak do tej práce zažratý, bol tak nejako nadšený z toho, čo tam oni robia so Sorianom a Guardiolom, že sa rozhodlo, že to vlastne potiahne do 60 -ky a keďže to už dosiahlo, někdy myslím, že v augusti mal 60 rokov, tak si vlastně povedal, že po sezóně teda, teda skončí, no a to, že ho nahradí Hugo Viana, tiež to bylo něžně ne, jako plánované, ale už ho mali asi trošku vyhlednutého, protože se to upieklo za velmi krátkou dobu, za velmi krátký čas, takže Hugo Viana, športový raditeľ, ho nahradí zo sportingu, s tým, že ale, teraz to se správilo Do The Athletic, nie je to nějaký můj výmysel, tak The Athletic vlastně povedal, že bylo prakticky jisté na konci minulé sezóny, že plán je taký, že Čiky skončí spolu s Guardiolom. Uh -huh. To, to, to nějako citujem do uh, Athletic z uh, článku, uh, který tam vlastně hovoril o tom Čikym, uh, že teda končí. S tím, že teda on asi to svoje rozhodnutí nezmění. necmení Čiky, to je asi jasné každému, keďže mají podpísaného jiného člověka, on vlastně se chce věnovat nějakou uh -huh. rodině a nevím komu všetkému. S tým, že teda údajně, opět vravím, odvolám se iba na článok, že i ten tým okolo Guardiola je taký, že asi by si možno dali trošku oddych. Uh -huh. že ten Guardiola nějakou stále tlačil na tu pílu, predlžoval kontrakty a tak ďalej. Aktuálně uh -huh. se teda neví, jaká bude budoucnost Guardiolu. On aj v poslednom rozhovore vlastně povedal, že musím se nějak rozhodnout, čo chcem robiť v živote. Uh, chcem pokračovať tu, chcem zobrať národné mužstvo, chcem mať prestávku, že neviem, že strašne veľa vecí a musí o tom premýšľať. Mm. Luky, odchádza športový řaditeľ, jedno z nejznámějších mien na svojej pozícii a určite jeden z najúspešnejších teda, ľudí, s tým, mm -hmm. že vlastne je to prvý člen toho trojholníka Soriano Chiki Guardiola. Zrejme tak pomaly nastáva koniec éry v Manchester City, ktorý môže akcelerovať práve odchodom Guardiolu. Udeje sa to podľa teba? Ty jo. A jako nepřekvapilo by mě to, kdyby se to stalo vůbec. Myslím si, že ta Anglie ho může hodně lákat, protože je to něco mezi tím, protože chápeš. Nemyslím si, že by šel do jiného klubu. Že pokud by se jednalo o klubový fotbal, tak si myslím, že by si dal minimálně tu roční pauzu. Že by určitě mm -hmm. nevzal žádný jiný klub. Tím jsem si jako docela jistý. Jenomže mm -hmm. ta Repre je taková jako hodně volná oproti klubovému fotbalu, jako být trenér repre, tak jsi nadovolený prostě. Mm -hmm. A tam se fakt máš ranec času věnovat se rodině a tak dále, máš pak jako spoustu volného času během toho roku a myslím si, že pro Guardiola by to mohlo být ideální, no. Že jako ta Anglie s tím může tam hodně zamávat, no. Protože on by dostal ten čas i, aby se mohl starat i o tu rodinu a měl víc volného času zároveň by pořád vedl jako mega úspěšný tým, zároveň v Anglii ho teďka milujou, takže by dostalo podle mě i víc času, než kterýkoliv jiný manažer. Kdyby mm -hmm. řekl, tak kámo, kdo byl takhle dominantní jako Guardiola? Nikdo. Nikdo, nikdo nikdy nebyl takhle dominantní. V Anglii. Na trofeu určitě Sir Alex? No jasně, ale... Za 19 roku takhle... 12 titulů? Ne, jako chápu, ale takhle dominantní jako nebylo. Tak Guardiola má. Jak dlouho tam je? 8 let? Guardiola od 2016, tak rychle střelám z hlavy. Takže 9 sezón a má teďka kolik 6 titulů? Myslím, že tam byla jedna Chelsea v té první jeho sezóně, byl tam určitě jeden Liverpool. To je všechno. Nebyl tam Leicester? Určitě Lester byl ještě před ním. Já si myslím, že ještě před, já myslím, že Lester byl dřív, no, ale nejsem si jistý, ale mám pocit, že Lester byl třeba 2014 ještě. Mm, si, je, už, o, si už, Guardiola. Guardiola má šest titulů v Premier League. No a já, já myslím, že... Čiže má 8, 8... Čiže je, tam o, je, tam, je tam 8 rokov, raz to vyhrál Chelsea, raz to vyhrál Liverpool a teraz je deviatý rok, ještě nikdo nevyhrál. To by dávalo smysl. No ale prostě víš co, je tam 8 let, jednou vyhrál Liverpool, jednou Chelsea, 6 on. Kámo, takhle dominantní nebyl nikdo nikdy nikdo nikdy. To je jako úplně neuvěřitelné. Mm -hmm. Jako neskutečná dominance, jakože, a to není, co nebaví jenom o tom, on k tomu vyhrál spoustu domácích pohárů, vyhrál k tomu ligu mistrů, že jo? Že to není jako jenom to, ale v té lize jako byl neuvěřitelně dominantní a tyček, oni mají nějaký průměr třeba dva poháry na sezonu, ne? Z toho to důvodu tam je Vardiola, nebo jedna No určitě to bude něco také, no, protože, no, má protože má dvakrát, crazy dvakrát FA Cup, čtyřikrát ligový pohár, třikrát anglický super pohár, šestkrát ligový titul, má tam majstrovství světa klubou, má tam majstrovství světa klubou, no. Strašně velká no, prostě. Ještě. No jasně, takže ty, ty, prostě, on má prostě průměr dva, dvě trofé na jednu sezónu. To je jeho průměr. Určitě ano, určitě. To je úplně crazy. To je, to je hmm. jakože to, proto já tak hypuju jako Guardiolu, že protože tam o takhle dominantní nikdo nikdy v Anglii nebyl, je to absolutně jako neuvěřitelné, to, co on jako tam předvádí. A v době, kdy je ta Premier League nejlepší a nejsilnější, co kdy byla, že Takže a jsou tam týmy, který do toho rvou mnohem víc peněz, i kdyby někdo chtěl tady, ví, že dávat ten fakt, že jo, ale nakupuje hodně hráčů, a jsou ty týmy, který do toho rvou mnohem víc, až jich je spoustu. Mm -hmm. Takže jako v tomhle si myslím, že Guardiola by měl hrozně silnou pozici v té anglické repre a že by ale to si, ale myslím si, že jakože keby nebyla, lebo ty si to tak odprezentoval, že keby, ta, keby to anglicko nebyla možnost, že by v tom City neskončil, ty že on ty si myslí, že on skončí v City kvůli tomu, že chce trénovat anglicko, mm. lebo toto je dost podstatné, že jako to odprezentujeme, že či si myslí, mm. že vlastně vymení uh, anglicko za City, alebo si myslí, že prostě chce skončit City a ta, to anglicko se tak potom nějak reálně ponúka, Lebo to je dost zásadné, že? Jo, jo, jo. Jako určitě si nemyslím, že bych chtěl skončit v City kvůli Anglii. To si nemyslím. Ale mm. říkám si, že by to tomu mohlo pomoct. Že víš, že třeba si není úplně jistý. Říká si, mám ještě pokračovat? Nemám. Podle mě žádný jiný klub, klub ve hře vůbec není. To ani není žádná možnost, podle mě. Že, tam by, že v klubovém fotbale by byla určitě roční pauza, ale že možná třeba tu pauzu nechce a že ta Anglie je takový hezký mostík na to, že si vlastně může na, na teďka na dva roky odpočnout, nebo na čtyři klidně. Mm -hmm. Víš, jako že... No a teraz, Luky, že, že je otázka, že to tak hezky odpočině jako si? No. si? No podle mě určitě. Jako, no, já, lebo, já chápu, na problém na, na tu kritiku. No. Ne ne ne, nebudu na kritiku, budem na to, že vlastně on by sezónu dokaučoval. To by asi určitě, do, to by neskončil polovicu sezóny, to, to je asi každému jasné. jasné. Dokaučoval by 25 a on by mal vlastně jeden rok na to. OK, netrénoval by ich day to day, ale mal by jeden ro, jeden sorry, jeden rok na to, aby doručil niečo, čo sa podarilo iba raz za 100 rokov, poviem. A to Aha. je podle mě neuvěřitelně veľa práce, že on by Aha. mal rok na to, aby všetkým, lebo poďme si úprimne, ak by Guardiola na prvých majstrov světa neúspel, já nehovorím, hmm. že by teraz nejako v mojich očiach vyslovene utrpelo jeho meno. Ale ty si vieš představit, keby on na prvých majstrov světa vyhorel? Ty si to vieš představit? čo no, by dostal? Jako, Ako, pro něj, pro jeho kariéru, nebo takhle, v jeho pozici bych do tý Anglie nešel jakože v píš pozici Guardiole. Když se budeme bavit skrz... Uh, protože v, té... V klubovém fotbale to záleží pak na trenérovi. Jako jednoznačně. Tam to můžeš brutálně ovlivnit. Jednoznačně. Protože ty ty hráče to naučíš, vybereš si je. V klubovém fotbale podle mě není výmluva. V reprezentačním fotbale ty prostě musíš mít i trochu štěstí. Ty musíš mít štěstí, aby ty hráči hráli ve svých klubech, aby hráli v dobrém systému. A, tak a je dál, Guardiola ta míceko... trenér na turnaje? No podle mě není, že jo. Podle mě jako není. Já, já bych ho tam jako chtěl vidět z pohledu fanouška, protože by mě to zajímalo. Ale kdyby se směl, kdyby jsem byl Guardiolovo poradce a on se mě zeptal, tak mu řeknu ne. Jako hmm. ne, v žádném případě bych mu nedoporučil tu Anglii. Ale jako já fanoušek to těž, bych to chtěl mě. hrozně vidět. Hrozně bych to chtěl vidět. A mega bych tomu fandil. Jako za mě Guardiola a Anglicka je prostě meč, který bych chcel fakt vidět. A já. Yeah, dokáže yeah, zvládat yeah. ten tlak anglických médií, dokáže urobiť tým a ne iba prostě kolektiv individualit a jako yeah. bonus by konečně neznásilňoval prostě Premier League, win-win pre každého a keď je pravda, že jako fanu šiká Manchester United, aktuálně Guardiola ani trápit nemusí, nás šikanuje aj, <laughs> aj Thomas Frank, vieš. ale win-win yeah. situácia, ale na druhé straně, zobrať prácu velmi nevďačnú a mať jeden mm. rok na to, aby si doručil to, na co všetci čekají. a teď teraz rýchlo vypočítám, kolikou 60 rokov na to čekají, kým vyhrají majstrota světa. Fú, Velmi náročné. Vieme, že Guardiola a napríklad tá liga majstrov, že len ta liga majstrov byla, On dominoval svetovému futbalu, Na trávniku vždycky. Vždycky uh -huh. dominoval v lige, On byl v semifinále ligy majstrov. OK, nevyhrával to možno až tak často, ale stále to vyhral, ak sa nemýlim, 3 Ferguson to uh -huh. vyhrál počas svojej kariéry dvakrát. Uh -huh. Stále mu to ale vyhadzovali na oči. Nevyhrávali gu majstrou, nevyhrávali gu majstrou, nevyhrávali gu, majstrou, nevyhrávali gu Pritom v tom čase mal rovnaký počet titulov v Lige majstrov jako Fergie. Chápeš? A stále mu to prostě vyhadzovali na oči, že to prostě nevyhrával. Přitom to vyhrál dvakrát. Potom to vyhral tretíkrát, OK, už sú ticho. Ale s majstrovstami světa by to pro mě bylo rovnaké. On keby prvý rok neuspěl? ty kokos. On by hrozný. Ako, nehovorím, že od nás. Nehovorím, že od každého. Ale taká ta internetová kaviareň, nebo jak to nazvat, hmm. oni by mu to hrozně vyčítali, že prostě to má nejlepší reprezentaci na světě a nedokázal hmm. vyhrát. Nedaj Bože, by ještě vypadal v semi, čtvrtfinále. V to by tu ještě hmm. potom byly řeči, že SouthGate je lepší manažer. Víš? <laughs> no ale bylo jako by to, chápeš, že... No jako to by řekla asi fakt jako ale určitě by se pár našlo, o tom nepochybu. Jsme na internetu. No lebo, no jasné, lebo by, akože reálně bychom jsme že Southgate doručil lepší výsledok, jako právě Guardiola. to by byla realita. Už jedno, ako by hrál ten anglický výber, ale výsledek by byl taký, že Southgate urobil vlastně dve finále za posledné tři turnaje, a Guardiola to neurobí, najme tomu. Kámo, když řekneš dvě finále za Citurne, jak já hned slyším ten hága tam. Oh, žijde, <laughs> ale, to je, ale to je realita, že vlastně Anglicko no. se dostalo aspoň no. do čtvrtfinále. No, no jasný, ne, jako, jako je to tak a už nikdo nebude zkomat, že měli easy loss, že, jo? že měli brutální štěstí nie, jako nie. Prace to nikdo zkoumat nebude, nikdo. To je, to je, právě to, no, jakože je to v, tom, v tomhle extrémně větší, Protože samozřejmě, kdybys to zkoumal a podíval se, jako s kým hráli, jak se tam dostali, že skoro vypadli ve skupině, ale prostě skoro není, že vypadli, prostě reálně postoupili, pak měli brutální štěstí na los a vždycky, když dostali někoho těžkého, tak s ním prohráli. Ale hmm. oni ty těžký dostali až ve finále, že jo. Že měli no jako uhlazenou tu cestu, že jo. A, to je reálně to, co, co, může jako vlastně Southgate teďka říkat, že on vlastně patří k nejúspěšnějším trenérům, který kdy trénoval anglickou repre. A, to je fakt. a za 15 let, za 10 let se nikdo už nebude ptát na to, jaký týmy tam tehdy byly. Hmm. Na to už se nebude nikdo ptát. Takže on bude jakoby v té historii zařazený jako úspěšný, Southgate i když jako byl v tom finále, jenom ty finále prostě nevyhrát ty ne, si ty si ten byl brutálně dobrý, jenom měl smůlu za pár let. Nebo jako, my si to budeme pamatovat, víš, ale u spoustu lidí to tak bude. No jasné. Takže to mega, jako ne, teda... mega nevděčný, jako vzít tu práci po South jako. jako myslím si, že právě třeba Mourinho by to určitě vzal, protože on už ví, že nedostane velkou klub. Mm -hmm. Takže on by to vzal a on jako ve, spou ve, spoustě těch angažmámů to jako nevyšlo takže ten si myslím, že by potom určitě šel. Tuchel taky a zároveň oba dva jsou jako turnajový trenéři, takže v tom mi to i dávalo smysl. No. Ale pro toho Guardiolu právě proto jsem to chcel vědět, že Proč, pro, je si to myslí, že risk? právě no právě, že je to obrovský risk a právě proto jsem se to pýtal, že či si myslíš, že reálně by pustil City kvůli Anglicku, víš, že prostě toto mi přijde, že to Anglicko je jako obrovský risk v kariéře Guardiolu a vím, že on tu nemusí žádným že internetovej tejto futbalovej kaverny niečo dokazovat, On se na to môže tiež vykašľať, rovnako ako škriniar. já uh -huh. Ja len vravím, uh -huh. že ako sme my tu počúvali napríklad od Štepána, ktorého tu každý nejako prostě má rád a uznáva jeho bajerňacké názory, tak od něho, uh -huh. ako sme prostě vždycky dostávali prostě ten hate, vieš, akože vždycky do toho to no, Guardiolu prostě že ne... A toto bude, reál, toto by bude reálne, to by bola reálne aj to by boli reálne myšlenkové pochody ostatných ľudí, že by hovorili okay. teraz keď si nemôže nikoho kúpiť a musí pracovat s tým, čo má, hoci to, čo má, je svetové, už zrazu nevyhráva a dosbytoviho by <laughs> ho <moho> utrpieť. Jo, <laughs> to je crazy, Ale ako A tak to je. A ja len dodám, že prostě vyhrať tie za sveta, že Guardiola v Úvodzovkách nevyhrával tu ligu majstrov každý rok. Nevyhrával, mm. hoci má tři tituly v lige majstrov, nevyhrával každý rok. To je prostě je je. jasné. Jediný, kto to vyhrával je. každý rok je Zidane. <laughs> ale ale prostě. No, ty tiež má dost veľa. Ale prostě realita je taká že on by mal vlastně iba jeden turnaj za dva roky. A on by ich tiež nemusel vyhrať A logicky, ne. nedostal by 10 rokov na to vyhrať titul mistra světa. To by reálně byly iba dve, uh, dvě, dva šampionáty. Ne, ale ne. hej, ale je to strašně ta malá vzorka, že ono se ne. to nezdá, ale. Trvalo nejaký čas, kým to vyhral City. Ach, sa nemýlím, 7 rokov to trvalo, kým to vyhral City. Ale uh -huh. 7 turnajov na medzinárodnej scéne, to je pff, to je koľko rokov? Chápeš? To je no, dozvedľa rokov. To je... to nie je 7 rokov, to je dozvedľa rokov, keďže to je iba každé 2 roky. No, no to no. je 14. Dostane akože 14 rokov pri v reprezentácii na aby vyhrál nejakú trofej. No? <laughs> asi no? asi nie. Asi nie. Yeah, no. Hmm? To by se musel volet Dešamp. <laughs> a musel by ani něco vyhrať. a tak ale kámo, Dešamp se vyhrává furt, vole. no, právě, hej. No, těžně vyhrává jako. furt. vyhrává Ale tak on vyhrál jednou mistrovství světa dvakrát Evropu, ty Raz Evropu. Raz, jo. Raz byl finále a prehrál proti Portugalsku. Že vyhrál jenom jednou a jednou, jo. No, ale Což tři, je, že to no, hrozně No je to extrémně moc, čo? Ale já měl v tom, že vyhráli ještě jednou tam, Aha. Hm, tak ne, no. Ne? On byl vlastně vo finále proti Argentíně, prehrál, majstra světa. Hm. Vo finále proti Portugalsku, prehrál. Jo, tak proto to mám, protože on byl ve čtyřech finále, no. no vlastně. A počkej, hm. mají toho majsta Evropy vůbec? Ne, to mají určitě. Nebo určitě, ty vole, teď nejsem, nejsem znervoznil, ale já žiju v tom, no že... Jo... A mě no, no práve, že... Tak mají nebo ne? Hledáš to nebo No, ne, no nemajú. No nemá. On má podle reálny iba jeden titul. No, oni je vyhrali. Však posledne, boli v semifinále. 2021 totálně vyhoreli. A 2016 byli proti Portugalcom. Takže on nemá ani majstra Evropy, Takže on má reálne iba titul majstra sveta. OK. Ty tak já žiju v tom, že má třeba 30 ty. No, takže ani on to nevyhrává každý rok, asi pojme, že mega úspěšný a vyhrál to raz. Mm -hmm. Ale to je tím, tak víš co, nevyhrává každý rok, ale on je jako aspoň semifinále, kromě toho jednoho vyhoření, tak je vždycky semifinále mm -hmm. nebo finále, vlastně na všech turnejch byl, No, hej, a je, že a raz abych. to už vyhrál a, a, a zároveň to i vyhrál, jako. a vyhrál zrovna, víš co, kdyby vyhrál tu mistrovství Evropy, tak to nebereme tak vážně. Nebo berem to i tak, mm -hmm. jakože úspěch, ale chápeš, je rozdíl. Víš co, Ronaldo taky vyhrál mistrovství Evropy a bylo to, že jo, hustý, ale vyhrál mistrovství světa a bylo to, že ty tak to je úplně, úplně. Víš, že to mistrovství světa no, má prostě jinou váhu úplně. Je tak, no. Hmm. No, takže ono to... se to, to nezdá, ale ani on to nevyhrává prostě akože každý rok. Hej? Aha, nevyhrává to... to každý rok. A Guardiola by to bylo předhazovaný, protože prostě... té... Guardiola je prostě Ronaldo nebo Messi mezi trenérama. Víš co, Ronaldo když dělal za rok jenom 40 gólů, tak ho kritizovali. Ty jo, jenom 40, jo? Nějak to ne? Víš, takže a, a Guardiola je to stejný víš, on ti vyhraje z šesti let, ti vyhraje pětkrát i toho si no ale ten jeden nedal. No, no. <laughs> Je, to... no právě. Víš, že si vyhrál no. Ligu Maestro, ak se nemýlím, čtyřikrát. Já tyto statistiky mm. velmi nepoznám. Mm -hmm. Ale těž se mu vyčítalo, že potom to už v Barceloně nevyhrál, když už tam nemal Suárez a Neymara. Těž, těž mu to no, vyhadzovali no. na oči, že už to nevyhrál, že už to nevyhrál, že už to nevyhrál, že už to nevyhrál. No, no. Víš, jakože no, no. A přitom to vyhrál 4 krát, ako čo by niektorí to dali, keby vyhrali 4 krát. Vím, že Vázquez to vyhrál 6 krát už, že by to Vázquez vyhrál 6 krát, alebo koľko už. Ale akože chápeš ten point, že s Guardiolom, no, s Guardiolom veľmi akože fakt no, náročná pozícia pre neho, ale aby som to ešte doplnil myšlenku, že treba je povedať, že okrem, že jednak limitovaný čas mal by na to rok, na druhej strane ale můžeme povedať, že vlastne to jadro týmu, keď povieme, že je vlastne Chelsea, Liverpool, City, a Arsenal, dajme tomu, tak vlastně okay. všetci ty hráči hrají vlastně pod manažermi velmi blízko, ktorí mají aspoň herným štýlom, jako Guardiolovi. Na druhé mm. straně možno by se mu s tými hráči pracovalo jakože lepší a nemusel by robiť nějakou velkou revoluciu v anglickom futbale. To sa asi zhodneme. Mm. Ale fakt urobiť z toho nějaký tým, urobiť z toho kolektivu, dát tam ty svoje myšlienky do toho a hlavně se spolíhat na to, že to ty hráči prostě nepokašlu v tom jednom zápase v tom semifinále proti Chorvátsku mm -hmm. že jeho fakt reálně může stát jeden blbý zápas proti Chorvátsku v semifinále a celá, mm -hmm. nehovorím, že celá reputácia půjde do hajzlu, ale velká část reputácie půjde von že se stratí. je také, že akože dáš to do ruk Pickfordovi víš, jakože dáš to do ruk Pickfordovi tam v životě by nechytal Pickford pod Guardiou, nikdy Ja, ja, a já ja vím, ale to bylo tak jako, že s že dáš, dáš hmm. tu svoju reputáciu do ruk Pickfordovi? Nebych no nedáš. Pickford, tam vykopává pod Guardiolou, <laughs> asi jeblo, vole. Tam hraje týho, vole, dlouhý mča, tam jebe všechny. No. Uh -huh. ja. Toto je ta otázka, že či to dáš právě uh, takým hráčům, kteří to vedia prostě zbotlovat, či dáš tu svoju reputáciu mu do ruk. No já nevím, já si myslím, že... No by to asi moc zrobil, uh, moc zrobit nemusel. <laughs> Každopádně bral by som to. A ešte taká teda posledná, posledná vec, taká celkom zaujímavosť, že bola vlastne aj otá... Dáta tak opäť robil článok právě o Guardiolovi a oni to pomenovali ten článok takým štýlom, že teraz je ten správný čas sa pýtať Guardiolu, či to chce trénovať. Pretože prichádza nový športový riaditeľ, nevíme, aké sú, či sa na to už on pripravoval, či je to človek, ktorý bude sa snažit vrobiť nejakú revolúciu v Manchester City, alebo sklopí, sklopí, hlavu a bude počúvať toho Sauriana Guardiolu. Nevieme, ako bude pracovať ten nový športový reagiteľ v tom Manchester City, že ako zapadne do kolektívu a mm. aké sú jeho vízie, či bude pokračovať v práci Čikyho, alebo sa bude presadiť, alebo sa snaží presadiť nejaké svoje myšlienky. Ja vám tak dodám, že napríklad tento nový športový reagiteľ si presadil práve Amurima Hej, ho vzal a Amorim začal donášať ty výsledky. Ťažko povedať, aké budú kroky toho športového rediteľa a aké bude mať silné slovo v tom novom trojholníku Manchester City. Každopádne ťažko povedať. Uvidíme, ale ono... já ja by som sa asi vsadil, že Guardiola skôr skončí, ako bude pokračovať. Takže ak chceš říct do stávky, kľudne. A taká zaujímavosť, že či Anglicko vôbec chce zahraničného manažera, no. pretože Majstrovstva sveta vyhrál 22 krát iba manažer, ktorý bol tej národnosti, ktorá vyhrala majstrovstvá sveta. Majstrovstvá Evropy boli vyhrané iba raz, někým jiným, ako manažerom danej krajiny. Bol to vlastne pan Rehagel, když Grécko vyhralo majstrovstvá Evropy. Copa Amerika bola vyhraná 17 krát tým istým manažerom tej istej národnosti. A potom Africký pohár národů. Tam to už je samozřejmě trošku lepší číslo pro těch manažerů, z tej krajiny, pro těch cudzinců. Luky, ale zpětně otázka: že myslí si, že je teraz nejlepší šance pro Anglicko oslovit Guardiolu, a kdo ho chcou? Je, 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 Určitě jo. Jako v City už dokázal všechno, co mohl. Je tam extrémně dlouho, jakože brutálně dlouho je tam. Když si pamatujeme, že Guardiola říkal, že životnost trenéra je 3 až 4 roky tam bude teďka 9. Mm. On skoro byl podle jeho slov, životnost trenéra ve vel, velkém klubu. No. A zároveň odchází ten sportovní ředitel. Takže vlastně všechno je, všechno nasvědčuje tomu, že teď je ta nejlepší možnost pro Anglii. No. No a ty si povedal, že ty by si to možná možno neodporučil, že by si to chcel vidět, ale že by si mu to neodporúčil ty. A z druhé strany odporučil by si, samozřejmě Guardilu asi odporučovat netreba, ale bol by si v pozici, že si nějaký představitel vedenia FA, bol by si za to, aby Guardila trénoval národný tým? Jo. Bol by toto, jo, ok. Určitě. Že, že samozřejmě jsou že tam sa ty věci... Věcí. Mm, určitě ne, kdybych měl možnost vzít Guardiolu, tak, ale já ho fakt jako mám extrémně rád a já vím, že klubový chod byl jiný než mezinárodní, ale podle mě by byli i v tom FA blázni, kdyby si ho nechali utíct. Já vím, že je tam spoustu těch signálů, že, že si tomu to trvalo díl, že potřebuje si ten tým vybudovat, potřebuje hlavně s tím týmem trávit každý den na hřiště, což by v repre nebylo. Ale i tak bych to riskl, protože nechat si ujít Guardiolu by podle mě bylo úplně šílenství. Mm -hmm. Takže bol ať, by, by tu práci dostal úplně kdokoliv jiný, úplně kdokoliv jiný, jakýkoliv jiný manažer, tak byste nedal přednost Guardiolovi. vždycky A hovorilo by to o něčem, ak by, ak by zlíhal, protože už jsem povedal, že těch šancí na zlyhaní jakože že obecně těch šancí na úspěch a úspěch rátáme iba výhru toho turnaja, jako mm. nie je vela. Aha. Vieš, takže Toto mi príde jako taký ten největší možno taký minus toho, toho Guardiolu v rámci toho Manchesteru, City, toho Anglicka, že fakt tých šancí na úspěch je hrozně málo, ale šancí na neúspěch je paradoxně hrozně veľa. Extrémně, no. <laughs> no. To je No, To je právě to, čo by som velmi, asi já nechcel vidět v případě Guardiolu, protože vidět jeho neúspěch neus, je také, že nie, že by som fajnil jako Manchesteru City, ale Člověk na to až nie je zvyknutý, že by Guardiola jako neuspěl, ale na druhé straně, aj Mourinho když si vyhrával hrozně velká trofejí a teraz ich už nevyhrává. Víš, že to tak, boli tu nějaké éry a každá éra nějak končí, ale treba povedat, že minimálně ten hák tu éru uh, nějak neprerušil, jako on to povedal vo svém rozhovore. Jediná šance je taká, že, inak byla by celkom sranda, pamětaj si na ten rozhovor ten hága že povedal, že každá éra niekedy skončí, keď sa ho pýtali na Klopa a Guardiolu. No. Bola by sranda, keby, ako Klop už odišiel samozrejme, ale bola by sranda, keby uh, on ešte prežil toho Guardiolu. <laughs> a možno ani neprežije samozrejme, to už je ďalšia vec. Uh, <laughs> uvidíme, je po bokej, no. uvidíme po zápase s Vidíme po zápase s Brentfordom. Každopádne máme za sebou teda uh, YouTubeovou část. časť. Ideme sa teda pozrieť ešte na, na pána Klopa. Ideme sa pozrieť ešte na Nějaké ďalšie témy práve na Ten Hag a Arábiu. Máme tu potom nějaké novinky z Football manažera, to je skôr pre našu Discord komunitu. A potom tu máme aj tie spomínané, spomínané hry. Takže YouTube ova je za nami, môžete se vyjadriť hlavne teda k tomu Guardiolovi a Anglicku. Veľa se toho počas tej repre pauzy takže skôr také špekulatívne ale vlastně fotbal začíná už opět v pátek a vlastně opět v pondělok se potom přihlásíme už s tím aktuálním, co se udínalo během fotbalového víkendu, takže tak. Yes, přesně tak. Díky moc všem, kdo jste. Koukali, Budeme rádi, že se k nám připojíte na naše Hero Hero. A merch už se blíží velmi aktivně, protože už mám, už mám, už mám vybraný i materiály. A jsou bomba právě. Takže, protože já jsem chtěl takový jako trička, protože jak mám i teďka na sobě triko, takže a to bude jako jiný, jo, ale že já jsem chtěl prostě, aby to bylo až úkrku. že úplně nenávidím, když ty trička mají jako nějaký, ne že úplně výstřih jako ho očičí, ale já nenávidím ani když ví, že prostě ten límeček je celá tady prostě, že se mi to nelíbí a nerad to nosím. Takže jsme našli trička, které jsou prostě takový, jestli lidi, jestli některý lidi nosí, myslím, že Palm Angels mají tyhle trička. Nejsem si jistý, ale myslím, že jo. Tak jako takovýhle styl vlastně triček, no? Takže se máte na to těšit a blíží se to. <laughs> Takže mm. tak. Takže tak, no. A vlastně lidi na Discordu už i viděli jako ten design, jaký bude, že budou vlastně dvě varianty, že jo. <laughs> okay. Roláky mě tradičně zablíží. Přesně tak, Ne, takže tak, takže budou mikiny trička, a i ty mikiny budou super, protože já jsem chtěl něco, co normálně jako fakt budu nosit, abych nedělal ve merchový materiál, který pak stejně nosím. Takže, takže ty trička budou jako, nebo trička i ty mikiny budou o něco dražší, ale bude to, že to fakt bude pohodlný, že si to budeš moc nosit a tak. No. Takže se na to těším a až to bude, tak vám určitě jako řeknu, ale už se to blíží. No a my se s vámi vidíme buď na Hero Hero na Discordu a nebo příští týden zpátky na YouTube, tak se mějte hezky a zatím ahoj. Čau tě. Ako kluky se stát, že nám dá Brentford trojku a půjde ten hák do hája, uvidíme. Stále teda platí, že mu fandíme, ale No, buďme, buďme, Ale kámo, víš jak to je, jemu, jemu vždycky, když takhle dobo, tak vyhrál. Že, mhm. že Marcelo Alba mi přijde taky, že dvě ikony nášho, taky ty našeho, tak dospěvání. Hmm. Tak jako tím Albu, který se tak... mají ani nepřemýšlel, no vůbec Alba třeba, obecně, nebo záležní, kterého jsem se nejradši díval, já bych asi i dal studoval před jakýhokoliv záležníka, no. To je, no právě, to je fakt chill, myslím... jako, že jako klop si myslím, že bude perfektní a taky očekávám, že bude další trenér německé reprezentace, právě on, no.